Hubert Pilčík. O dětství Huberta Pilčíka, který se narodil roku 1891, není mnoho záznamů. V mládí často měnil práci, než se nakonec usadil ve škodových závodech, kde pracoval jako zámečník. Pro svou klidnou a milou povahu a silnou lásku k přírodě dostal od sousedů v Senci u Plzně přezdívku strýček Hubert. Po takzvaném vítězném únoru v roce 1948, kdy komunisté převzali moc v Československu, se mnoho lidí rozhodlo pro emigraci na západ. To ovšem nebylo legálně vůbec snadné, a tak většině lidem, kteří toužili po životě v cizině, nezbylo než využít služeb převaděčů, kteří se uměli pohybovat v pohraničí a za úplatu převáděli uprchlíky přes hranice. Hubert Pilčík byl díky svým znalostem pohraničí jeden z těch, kteří si díky převaděčství přilepšovali k živobytí. Uprchlíci, které Pilčík převáděl, však mnohdy nedorazili do cíle. Kromě převaděčství také prokazatelně loupil v domech sousedů, na což se přišlo až po jeho zadržení. Doma měl malý zbrojní arzenál, do nějž patřil anglický samopal Sten, rakouská pistole značky Rothstein ráže 8 mm, československá pistole CZ ráže 7,65 mm, anglický revolver, německý výsadkářský nůž s vysouvací čepelí a obušek s kovovým jádrem. Pilčík patřil mezi ty převaděče, kteří převáděli pro zisk. Ten po zadržení s policií příliš nespolupracoval a proto není s jistotou znám počet jeho obětí, ale předpokládá se, že některé uprchlíky, zejména ty z chudších poměrů, skutečně převedl. Pilčíkovi šlo totiž zejména o zisk a proto své oběti v odlehlých lesích vraždil a okrádal. Na chudých lidech si však neměl co vzít a proto se pravděpodobně spokojil s platbou za převedení a svědomím, že si na nemajetném dotyčném nic dalšího nevezme, jej skutečně bezpečně převedl za hranice. Jedním z těch, které měl převést, byl i Emanuel Belli a jeho dcera Renata. Renata se s Pilčíkem seznámila ve svém fotoateliéru, který před znárodněním provozovala. Zřejmě ho jako převaděče také doporučila několika svým klientům. Poté, co o ateliér přišla, odstěhovala se nedaleko Sence. Nakonec i ona sama Pilčíka požádala o převedení. Společně s ní měli do německé obce Grossenreit přejít i její otec Emanuel a neteř Daniela. Pilčík Belli je 6. března 1951 odvedl do Hájenky Lipovka, odkud ho měl jeho spolupracovník odvést k 60 km vzdálené hranici. Tam ho omráčil úderem obuškem do zátylku, polil motorovým olejem a zapálil. Při pitvě byly v žilách nalezeny stopy povaru krve, což prokázalo, že Belli uhořel zaživa. Renátu Bellijovou později v lese omráčil pytlíkem s pískem, uškrtil provazem a poté zahrabal v pískovně. Zde 20. července nalezly děti, které šly nasbírat písek k drhnutí špinavých hrnců. Obě těla se následně podařilo identifikovat a výslechy příbuzných obětí a stopy postupně dovedly vyšetřovatele až k osobě, kterou všichni znali pouze jako strýčka. Následné dopadení bylo otázkou času a v roce 1951 byl Pilčík zadržen. Při domovní prohlídce v jeho domě bylo objeveno obrovské množství osobních věcí, šperků, šatstva, ale i peněz nebo také samozřejmě zbraní. Neteř Renaty věznil Pilčík připoutanou k dřevěné desce v kozím chlívku. Zde ji pohlavně zneužíval a mučil. Aby utlumil její křik, dávali na hlavu bednu s dvojitými stěnami vyplněnými hadry. Nutili psát dopisy, které měly přesvědčit jejich příbuzné, že Emanuela a Renatu převedl a jí dostal dočasně do opatrovnictví. Pod vyživenou Danielu vidělo i několik sousedů, protože ji Pilčík někdy v nepřítomnosti ženy pouštěl ven. Skutečný počet obětí se nepodařilo nikdy zjistit. Je velmi pravděpodobné, že Pilčík zavraždil mnohem více osob, než se podařilo dokázat. Hledání pohřešovaných v zahraničí bylo velice komplikované a spolupráce s příbuznými ilegálních emigrantů problematická. V Pilčíkově domě bylo nalezeno právě velké množství osobních věcí, oblečení a zavazadel. Na zahradě byly nalezeny částečně spálené doklady. Analýzou zajištěných věcí policie usoudila, že kromě otce a dcery Bellijových, Hubert Pilčík zavraždil ještě nejméně 3 další lidi, kteří chtěli přejít hranice. Patřil mezi ně inženýr Kraus, jehož ostatky se našly v blízkém lese zahrabané pod hromadou větví, jeho manželka a plzeňský obchodník Jan Hůrka, kterého u sebe Pilčík nechal několik týdnů bydlet a poté ho zavraždil. Hubertu Pilčíkovi bylo tedy celkem prokázáno 5 vražd, za které se však nikdy nedočkal spravedlivého trestu, protože se stihl před vynesením rozsudku oběsit ve své cele v Plzni na Borech. Je vysoce pravděpodobné, že skutečný počet obětí bude výrazně vyšší, ale tehdejší zahraniční spolupráce byla nejen v rámci policejních záležitostí velice problematická a z tehdejší doby tak zůstává mnoho pohřešovaných. Hlava Huberta Pilčíka byla po jeho smrti oddělena od těla a naložena do lihu. Stalo se tak z neznámých důvodů a Pilčíková hlava tak dlouhá léta zdobila vitrínu v budově soudního lékařství v Plzni, odkud ji před několika lety získalo policejní muzeum v Praze. Jaroslava Fabiánová. Blondětá bestie, uspávačka nebo také hospodská harpie. Těchto pár nelichotivých přezdívek se týká této jedné konkrétní ženy. Fabiánová se narodila v roce 1965 v Děčíně. Podle jejího tvrzení byla v dětství
Když jí bylo 13 let, její rodiče se rozvedli, čímž v podstatě ztratili zájem o výchovu svých dětí. Přibližně v této době se Fabiánová začala stýkat se skupinkou svých vrstevníků, především Romů, kteří se živili drobnými krádežemi. Asi v 16 letech zjistila, že ji více přitahují ženy než muži, přesto si čas od času nechala od starších mužů platit za... V říjnu roku 1981 se dostala do bytu 78-letého Vladimíra Z., který neplnoletým platil za služby. Fabiánové však nezaplatil podle jejich představ a ona ho v kuchyni usmrtila několika ranami zednickým kladivem do hlavy a asi 20 bodnými ranami nožem do hrudníku. Tělo navíc ještě pobodala šídlem v obličeji. Na základě otisků prstů zanechaných na krabici od kaka a otisků boty v krvi byla hned druhý den po vraždě dopadena. Jako neplnoletá byla odsouzena na 7 let, po odvolání na 4 roky a 9 měsíců odnětí svobody. Po svém propuštění pracovala Fabiánová jako výhybkářka u železnice. Poctivě vydělané peníze jí však nestačily a tak si začala opět přivydělávat prostitucí. Během svého života si však vypěstovala takový odpor k mužům, že se jí s nimi hnusil. Přišla proto na mnohem podlnější způsob výdělku. Své klienty začala uspávat léky, které jim přimíchávala do pití a následně okrádala. Rozhodla se odstěhovat do Prahy, kde měla větší šanci narazit na bohaté turisty. Jedním z nich byl i americký turista jménem Bob, který tímto způsobem přišel o 7000 dolarů a elektroniku za 250 000 korun. Vše se pokazilo v momentě, kdy Fabiánová dvěma Maďarům přimíchala do piva hypnotikum. Sice si tím přišla na velice slušné peníze, avšak jeden z mužů byl kardiak, který v důsledku použití léku a alkoholu zemřel. Fabiánová byla krátce po vraždě opět zatčena. Od soudu odešla s 10letým trestem a 5letým zákazem vstupu do Prahy. Za dobré chování byla předčasně propuštěna v roce 2001. Fabiánová však hlavní město neopustila. Na konci května 2003 narazila na Florenci na 83letého Augustina Kůdu, který ji poté pozval do svého bytu. Co se dělo pak není přesně známo, jisté je však jedno. 5. června byl pan Kůda nalezen ve svém bytě poté, co si sousedé bydlící pod ním všimli krvavé skrny na stopě. Fabiánové se oběti zasadila 6 ran kuchyňským sekáčkem. Mrtvé tělo pak posadila do křesla a přikryla dekou. Policie zjistila, že z bytu zmizely 3 obrazy, které pachatel vyřízl z rámu a elektronika za 50 000 korun. Na místě byly nalezeny otisky prstů Fabiánové, stejně jako její DNA. Našlo se i několik svědků, kteří viděli Fabiánovou ve společnosti oběti. Další svědkyně uvedla, že pomohla Fabiánové prodat jeden z ukradených obrazů. Přestože po ní bylo vyhlášeno pátrání, Fabiánová stihla spáchat ještě jednu vraždu. 8. srpna 2003 se na tramvajové zastávce potkala s 31letým Richardem Sikorou. Ten ji nejprve pozval na diskotéku, poté i k sobě domů. Jeho tělo bylo nalezeno ležící v trtolišti krve na podlaze jeho koupelny. Fabiánová tomuto muži zasadila celkem 38 bodných ran nožem a samozřejmě jej nezapomněla okrást. Fabiánová byla 22. srpna dopadena a obviněna z obou vražd. Při výslechu tvrdila, že Augustinka ji obrazy daroval a protože mu nebylo dobře, z bytu poté odešla. V případě Richarda S. přiznala, že tohoto muže okradla, zároveň však tvrdila, že mu nijak neublížila. V roce 2005 byla jako teprve třetí žena v historii České republiky odsouzena na doživotí. Václav Mrázek. Pokud by se dělal pomyslný žebříček největších sérových vrahů z Čech, Moravy a Slezska, první místo by zřejmě patřilo Václavu Mrázkovi. Muž, který v 50. letech minulého století zavraždil za necelých 5 let 7 žen. 4 další se zabít pokusil a další 16 jich... Václav Mrázek, narozen roku 1925, rostl pro Šibenici od malička. V chudé rodině mezi 10 sourozenci nabyl dojmu, že poctivou prací se člověk neuživí. Už v 16 letech dostal podmínku za krádeže, později byl však ku podivu považován za pracovitého, byť podivínského slušňáka. Po válce žil v Chomutově s družkou Augustou, která ho považovala za impotenta. Jejich intimní život však mohl být vlažný z důvodu, že Mrázka klasický styk neuspokojoval. Za to pohled na osamělé dívky v Lukách mu způsoboval silné vzrušení. První obětí byla teprve 15-letá pasačka krav. Mrázek na ní narazí 22. srpna 1951 při výjížce na kole u obce Drahonice na Lounsku. Zatímco se dívka čte knihu, vrah se k ní přiblíží lesíkem, kde cestou vezme do ruky mohutný klacek. Poté jí 3 údery prorazí lebku, strhne z ní šaty a z***ní. Ještě předtím ji zakryje hlavu kusem látky, nesnáší totiž pohled na krev. Jakmile dosáhne orgazmu, bez výčitek svědomí odtáhne tělo do blízkého křoví a skrvavený vražedný nástroj hodí do řeky Ohře. O necelý měsíc později Mrázek dostal zálusk na další vraždu. Tentokrát na bicykl usedl vyzbrojen pistolí. Mezi obcemi Jirkov a Kejce potkal 32-letou Bronislavu, chladnokrevně ji zastřelil, tělo odtáhl k řece a uspokojil se na něm. Než oběť vhodil do vody, okradl ji o peníze a šperky. Po třetí vraždě už bylo Chomutovsko ve střehu. Ženy se bály vycházet bez doprovodu a tak Mrázek celé 2 roky nedostal příležitost udeřit znovu.
až v červenci roku 1954 v lese zastřelil a opět při projížďce na bicyklu mladou studentku Jiřinu, která spěchala na schůzku s chlapcem. O rok později se jeho obětí stal dokonce milenecký pár. Letní srpnový večer roku 1955 si procházku po Chomutově užívá právě jeden mladý milenecký pár. V tu chvíli se po opuštěném městě prochází i Mrázek, pohrávající si v kapse s revolverem. Vycítí šanci a tělem mu projede mrazivé vzrušení. Nejprve zamíří na muže, kterého na potřetí skolí k zemi. Žena se snaží utéct, ale boty na vysokých podpacích se zapichují do blátivé cesty. Mrázkovi stačí jeden výstřel. Než dívku zneužije, sebere oběma obětem cennosti. Mrázek potřebuje další peníze, proto se 9. listopadu 1955 vydává do Svinařova u Kladna. Ví, že v domě jeho nadřízeného mohou být tisíce. Ještě než vejde v noci do domu, vezme sekeru zaseknutou do špalku. Při prohledávání stavení ho však vyruší manželka svého nadřízeného. Mrázek útočí sekerou přímo na hlavu. Žena ale není mrtvá a vyráží do ložnice varovat vnučku. Když ji probudí, Mrázek ji udeří po druhé. Zatímco chroptí na posteli, vytáhne z postele dívku a chce, aby mu řekla, kde jsou peníze. Ta však o úsporách nemá zdání. Pláče, naříká a prosí. To Mrázka vzruší a dívku Nebylo to poprvé, co se dopustil násilí na velmi mladé dívce. Děti ale naštěstí neusmrcoval, protože se domníval, že proti němu nebudou schopni svědčit. A měl pravdu, z přeživších obětí ho neusvědčila žádná. Jeho zločiny se provalily až poté, co ho jeden z kolegů v Libušínském dole přistihl v šatně při krádeži. Policisté byli při domovní prohlídce velmi překvapeni, že je Mrázkův byt zcela vybaven kradenými věcmi. Našli tu i pistoli, se kterou vraždil na Chomutovsku. Mrázka zase pro změnu překvapilo zjištění, že československý zákoník umožňuje trest smrti. Byl přesvědčen, že za 7 vražd, 4 pokusy o vraždu a 14 vyfasuje tak maximálně 10 let za mřížemi. Po vynesení rozsudku se vcela pokusil spáchat sebevraždu tím, že se rozbil hlavou proti zdi. Náraz mu však poškodil jen měkké tkáně a Mrázek ani neutrpěl otřes mozku. O 3 týdny později, 29. prosince 1957, za něj dílo dokonal kat. Ondrej Rigo. Ondrej Rigo se narodil 17.12.1955 v městečku Modra, které se nachází na jeho západním Slovensku. Jeho rodina byla romského původu, ale jak sám Rigo později zdůrazňoval, nebyli obyčejní cikáni a žili prý vždy na úrovni. Není jisté, zatím myslel finanční zabezpečení rodiny či cokoliv jiného. Jisté je, že rozhodně nešlo o spořádanou rodinu. O samotném dětství Ondreje Riga lze uvést to, že v 7 letech začal navštěvovat běžnou základní školu. Učení mu ale šlo těžce. Ve škole měl časté absence a dokonce jednou propadl z matematiky. Ve 14 letech byl Rigo kvůli svému chování umístěn do diagnostického ústavu a potom strávil spolu se svými sourozenci zhruba rok v dětském domově. Psychiatricky se nikdy neléčil. Byl dvakrát ženatý. Před spácháním své první vraždy byl Rigo již 11krát odsouzen za trestné činy. Od útlého věku byl kriminálník, který se zaměřoval především na vloupání do domu. Po pádu železné opony a konci komunismu v Československu mohli lidé opět volně cestovat po Evropě a Rigo pokračoval ve svých zločinech i v zahraničí. Dne 9. prosince 1989, ve stejný den, kdy byl propuštěn z vězení a také 3 týdny po začátku sametové revoluce, odcestoval do Vídně bez platného pasu. Tam si opatřil falešný jugoslávský pas na jméno Nedo Ikic. Později odcestoval do západního Německa za svým bratrem. V Bavorsku požádal o azyl a použil právě svůj falešný pas. Německé úřady ho však odsoudili ke 2 měsícům vězení za padělání dokladů. Po propuštění z vězení Rigo uprchl z uprchlického tábora a odcestoval do Mnichova, kde pokračoval ve svých loupežích a tam právě začal také vraždit. V době od 7. června 1990 do 4. března 1992 došlo v Mnichově, Amsterdamu a v Bratislavě k 9 vraždám a 1 pokusu vraždy. Oběťmi byly až na 1 výjimku ženy. Nejstarší ženě bylo 88 let, nejmladší 22. Společně s 1 ženou byl zavražen i její 16-letý syn. Ve spolupráci s německou a nizozemskou policií byl ze všech vražd usvědčen právě Ondrej Rigo. 2 vraždy spáchal v Mnichově, 1 v Amsterdamu a 6 v Bratislavě. Přestože byl usvědčen důkazy a v řadě případů i analýzou DNA, před soudem se k žádné vraždě sám nedoznal. Vodítkem k objasnění všech vražd byl modus operandi, neboli charakteristický způsob jednání pachatele, který se u soudu stal i jedním z důkazů. Rigo se vybíral pouze přízemní byty, nebo byty, do kterých bylo možné vniknout z pavlače. Do bytů vnikal zásadně v noci nebo nad ránem, po otevřenými nebo špatně zajištěnými okny. Ve všech případech se jednalo o osamocené ženy a útok zahájil až poté, co oběť usnula. Jako nástroj vraždy použil železnou trubku, železnou tyč, dřevěný kůl, násadu k motice, dlaždici či kus betonu a vražedné nástroje zanechával na místech činů. Razantní útoky vedl zásadně do oblasti hlavy.
Vlastní ponožky používal jako rukavice, aby na místech činu nezanechával otisky prstů. Oběti po smrti zneužil, jejich hlavy vždy přikrýval polštářem či peřinou. Z bytu odcizoval věci, přitom kouřil a nedopalky odhazoval na podlahu. Kromě dalších důkazů byla k usvědčení vraha použita i metoda DNA, tudíž se Rigo stal prvním odsouzeným člověkem na území Československa, kterého usvědčil mimo jiné i vlastní DNA. Městským soudem v Bratislavě byl Ondrej Rigo 9. prosince 1994 odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody a 14. června roku 2022 ve vězení zemřel. Irena Čubírková. Nález mužské hlavy na toaletě vlaku jedoucího z Trnavy do Bratislavy v prosinci roku 1964 šokoval celou zemi. Vražetkyni Irenu Čubírkovou dopadla policie několik málo hodin poté. Žena ale nevraždila poprvé. Už 13 let předtím zabila s pomocí milence svého manžela. Narodila se jako Irena Srncová do sociálně obtížně situované rodiny. V pozdější době byla vychovávána již pouze otcem, který měl hrubé způsoby, týral jí a nakonec jí poslal do dětského domova. Za druhé světové války se dostala na nucené práce do Německa, kde v pracovním táboře poznala Jána Čubírka, který zde pracoval jako obuvník. V roce 1951 žila rodina Čubírkových v Trutnově ve východních Čechách již 6. rokem. Irena Čubírková svého manžela podváděla. Ján Čubírek její nevěru ale zjistil a získal o ní i důkaz. Irena proto pojala úmysl se jej zbavit. Do svého plánu zasvětila svého milence Václava Bernarda. Ke spolupráci se jí povedlo získat i milencovou manželku, které namluvila, že Čubírek si její nevěru vymyslel a že s jejím mužem nikdy nic neměla. První pokus o vraždu nevyšel. Čubírková se pokusila manžela otravit lékem fluocid, který na Čubírka ale nepůsobil. Jednalo se totiž o lék na ženské potíže. Byl tedy vymyšlen další plán. Čubírková měla manžela vylákat na procházku do lesa, kde měl čekat Bernard, Čubírka omráčit a oběsit. Čubírek ale procházku odmítl a na vědomky si tak prozatím zachránil život. Až třetí pokus se podařil. Plán na usmrcení se vydařil 10. října 1951. Čubírek byl v pracovní neschopnosti a hodlal natírat nábytek. Milenec zaopatřil silné léky na spaní a Čubírková láhev alkoholu. Úkolem Čubírkové bylo vyprovokovat manžela k pití a poté, co vlivem alkoholu a léku na spaní usne, měl ho milenec zabít. Pak měla být mrtvola přenesena do předsíně pod schody a na mrtvolu schozeny kamna. Když Čubírek skutečně vypil notnou dávku alkoholu, cítil se ospalý a Čubírková ho odvedla do ložnice, kde brzy usnul. Pak přišel milenec Čubírkové, který ho údery do hlavy nezjištěným předmětem usmrtil a z bytu odešel. Čubírková odešla do bytu milence a požádala jeho manželku, aby mu šla s mrtvým mužem pomoci. Mrtvého odnesli do předsíně pod schody, z půdy přitáhli kamna a Čubírková je schodila na mrtvolu. Veškeré stopy po násilném činu společně zahladili a zakrvácené ložní prádlo milencová manželka odnesla k sobě domů. Vyšetřování bylo tehdy skončeno jako nešťastná náhoda bez cizího zavinění. Nedošlo k pitvě ani k důkladnějšímu ohledání těla. Jeho manželce byla následně vyplacena pojistka. Čubírek byl totiž jako horník pojištěn proti úrazu a jeho smrt byla jako úraz oficiálně uzavřena. Za tyto peníze se následně koupila nábytek do obývacího pokoje. V Trutnově žila Čubírková až do roku 1959, kdy se svým druhem Ambrózem Štěpkou přestěhovala do obce Bolerás na Slovensku. Zde žili v areálu statku. Štěpka se staral o dobytek a Čubírková pásla. Příchod na Slovensko pro Čubírkovou znamenal jistý společenský sestup. V Bolerázu žila ve statku se Štěpkou, který měl hrubé způsoby a byl opilec. Štěpka ji v opilosti údajně několikrát vyhrožoval, že ji zabije a její hlavu hodí do záchodu. Dne 7. prosince 1964 slavil Štěpka svůj svátek a již od rána se opíjel. Večer toho dne v opilosti spadl ze židle a usnul na podlaze. Čubírková se rozhodla, že se problémového partnera zbaví na dobro. Dvakrát jej sekerou udeřila do hlavy, hlavu pak oddělala pomocí sekery, nože a sekáčku na maso od zbytku těla. Lékařské ohledání hlavy odhalilo v zásecích vitální reakci, což znamenalo, že Štěpka byl údery do hlavy pouze omráčen. A v momentě, kdy mu jeho družka oddělovala hlavu od těla, byl ještě naživu. Tělo vměstnala do pece na chléb a zatopila v ní. Oheň udržovala celkem 35 hodin. Ze Štěpkova těla pak zůstal jen popel a několik ohořelých zbytků větších kostí. Od sousedu si vypůjčila nákupní tašku, do níž vložila hlavu zabalenou v monterkách. Pak odešla na nádraží a odjela vlakem do Trnavy. Štěpkovou hlavu chtěla již nyní pohodit na toaletě, ale protože ve vlaku shodou okolností jelo několik jejich známých, neudělala to. V Trnavě na nádraží pohodila hlavu na toaletě v odstaveném vagóně. Jiným vlakem se vrátila domů. Na otázku vyšetřovatelů, proč se rozhodla hlavu oddělit od trupu, trup spálit a hlavu odložit na WC, sebevědomě uvedla, že to byla její pomsta. Čubírková byla odsouzena k trestu smrti. Dne 28. září 1966 byla v Praze na Pankráci oběšena.
Ctirad Vitásek. Tragická událost se odehrála 10. prosince 2019. Toho dne ve čtvrt na 8 ráno vstoupil 42-letý stavební technik ze Zábřehu v Ostravě do čekárny traumatologie v Ostravské fakultní nemocnici. Kolegové Vitáska popisovali jako pohodového člověka a normálního chlapa, který byl pořád pozitivně naladěný. Společně s kolegy chodil na firemní akce, lyžoval či se účastnil jiných sportovních aktivit. Občas také chodil střílet na střelnici a miloval fotbal. Jeho chování se však časem změnilo. Podle mnoha lidí z jeho okolí nabyl Vitásek v roce 2019 přesvědčení, že je těžce nemocný a že jej nikdo nechce léčit. Poté, tedy několik měsíců před útokem, bylo možno v jeho chování spozorovat obrat. Nejvíce patrné to pak bylo poslední týdny před útokem, kdy již Vitásek například ani nedocházel do práce a pobýval na nemocenské dovolené. Hlavní příčinou, která vedla ke spáchání masové střelby, mohly být psychické problémy pachatele, který podle názoru odborníků zřejmě trpěl hypochondrickou depresí či hypochondrickým bludem, tedy utkvělou představou, že je těžce nemocný a nikdo ho nechce léčit. Lidé trpící touto psychickou nemocí se záměrně vyhýbají psychiatrii, protože mají pocit, že jim ušetřující lékař nevěří a jen se jich chce zbavit. Pachatel přišel po 7. hodině ranní na polikliniku fakultní nemocnice Ostrava, kde v čekárně nelegálně drženou zbraní ČZ-75 ráže 9 mm zastřelil 6 lidí a další dva zranil. Podle svědectví nemířil cíleně k čekárně traumatologie, ale nějakou dobu v nemocnici hledal, kde bude nejvíce lidí. Nejprve vyjel výtahem do 3. patra, kde však bylo v čekárně jen málo lidí a vydal se proto dál. Až v plné čekárně traumatologické ambulance se rozhodlo k útoku. Svědkyně uvedla, že po příchodu nejprve vyhodil děti, poté začal střílet. Pachatel přistoupil k oběti, zakřičel jedna a vystřelil. Pak šel k druhé oběti, zakřičel dva a střelil. Takto prý postupoval v průběhu celého útoku. Policie přijela oznámení o události v 7 hodin a 19 minut a první hlídka dorazila na místo 5 minut poté. Pachatel v té době již od polikliniky ujížděl. Policie ho poté dopadla u obce Děhylov. Tam pachatel zastavil a ještě před zásahem policie se střelil do hlavy, když se nad ním objevil vrtulník. Romana Zínertová. V roce 2011 Českem otřásl neuvěřitelně chladnokrevný případ Romany Zínertové, která zavraždila všechny své děti. K hroznému činu došlo 2. září 2011 v širokém dole na Svitavsku, kam se Romana Zínertová jen pár měsíců zpět spolu se svojí rodinou přestěhovala do rodinného domu. Těžko říct, zda svůj čin předem plánovala. Se svým tehdejším přítelem měla 2měsíční dceru Romanku. Z předchozích vztahů měla další 3 děti, 2letého Lukáše, 4letou Elišku a nejstaršího z nich 8letého Davídka. 2. září poslala svého Davida na nákup. Mezitím nožem zaútočila na 3 mladší děti, těm podle pozdějších informací podřezala krk a žíly. Když se pak David vrátil z nákupu, chtěla zabít i jeho. On před ní zřejmě utekl na půdu, kam ho pronásledovala. Následně svého nejstaršího syna udusila polštářem. Vražetkyně pak chtěla připravit o život i sebe. Podřezala se na zápěstí a pokusila se oběsit. Lano se ale utrhlo a ji stihli zachránit. Zínertová se později snažila soudu namluvit, že trpí výpadky paměti a na vraždění se nepamatuje. Soudce se jí pak zeptal, zda si pamatuje své děti či partnera. Uvedla, že ne. Proti ní ale bylo několik soudních znalců. Ti uvedli, že výpadky paměti pouze předstírá. Vraždami údajně řešila problémy, které nezvládala a bála se, že o děti přijde. U soudu neprojevovala emoce, žádnou lítost neprojevila ani když byl přehráván videozáznam z místa činu. Krajským soudem v Hradci Králové byla 11. května 2012 uznána vinou a odsouzena na doživotí. Při vynesení rozsudku se sesunula k zemi, tehdy údajně skolabovala. Zínertová je jednou ze 4 doživotně odsouzených žen v České republice. Do výkonu trestu nastoupila do věznice v Opavě. Antonín Blažek. Když já, tak vy všichni se mnou, říkal mnohokrát sousedům pozdější vrah Blažek. Že nemluví do větru, tenkrát nikdo netušil. Poslední kapkou byla exekuce na Blažku v byt a hrozilo mu vystěhování. V předvečer výbuchu začal naplňovat svou hrozbu. Nejprve poslal nic netušící manželku a děti pro věci, ať se je odveze pryč. Podle svědků byl klidný, ještě prý vtipkoval a bavil se o rodinných věcech. Muž pak pustil plyn ve svém bytě a ve sklepě odmontoval ventil hlavního plynového uzávěru. V brzkých ranních hodinách 17. února 2013 pachatel uzamkl oba vchody od domu a jejich odemčení zabránil zalomením klíčů v zámku. Když ho při práci ve sklepě vyrušil Vilém Špaček, soused z protějšího bytu, kterého ze spánku probudil hluk ze sklepa a zápach unikajícího plynu, pachatel mu odpověděl: "To máte za to." Vstoupil do svého bytu, kde krátce poté nezjištěným způsobem inicioval výbuch.
Silně popálený a hořící pachatel pak ještě vystoupil do druhého podlaží, kde se vysmál přeživšímu sousedovi, který v troskách bytu hledal své děti. Nájemník začal Blažkovi nadávat a křičel na něj, že mu zabil děti. Blažek se jen ušklíbl a se slovy "ty jsi to přežil?" se mu vysmál do obličeje. Do posledního podlaží domu, kde bydlel předseda sdružení vlastníků, už ale nedošel a svým zraněním podlehl na schodech. To, co nastalo v domě po explozi, lze jen těží popsat. Naprostý chaos, nepřehledná situace, nikdo nevěděl, co se děje. Ti, kteří přežili, začali v sutinách hledat své příbuzné. Zemřelo 5 nevinných obyvatel domu a také právě Antonín Blažek. Dalších 11 lidí bylo zraněno, 2 z nich byli v kritickém stavu. Jeden z těžce zraněných podlehl svým zraněním o několik měsíců později. Kdyby však pachatel nebyl předčasně vyrušen sousedem, do půl hodiny by se podle policie plynem zaplnil celý dům a následný výbuch by pravděpodobně zničil celou budovu, usmrtil všech 16 lidí uvnitř a významně zasáhl i sousední budovy a osoby v nich. Josef Kott a Michal Kutílek. Josef Kott a Michal Kutílek jsou považováni za první sérové vrahy polistopadové historie České republiky. První vraždu spáchali v den, kdy byl zrušen trest smrti. Kott se narodil v prosinci roku 1957, Kutílek o 6 let dřív v únoru. První z nich pocházel z Rakovníka, kde působil jako voják z povolání a později jako člen ochranky ministerstva vnitra. Odtud ale odešel kvůli potížím zpět k armádě, kde získal hodnost poručíka. Začal ale krást a musel skončit. Kutílek byl rodilý Pražák, v předškolním věku hrál na klavír a byl aktivní v tenisu. Byl poměrně inteligentním mužem, ale i on měl problém s krádežemi. Okrádal své spolužačky a později byl znalci označen za polymorfního psychopata. S Kottem se poznali až ve vězení. Právě Kott svému budoucímu parťákovi tehdy slíbil, že mu po propuštění ukáže, jak se dá vydělávat pomocí vražd. Když v roce 1990 na základě amnestie tehdejšího prezidenta Václava Havla opustili vězení, dali se do práce. Kott před lety pracoval v podniku stavební stroj Nýřany, kde ve vrátnici sloužili ozbrojení strážní. A tak se vydali z Plzně do Nýřan. Chtěli si také vyzkoušet, jak bude na jejich falešné policejní vystupování reagovat ozbrojený strážný. Noční strážný bez váhání předložil falešným příslušníkům VB ke kontrole svoji zbraň. Kutílek přečetl její číslo a udělal i zápis do knihy kontrol. Strážný měl radost, že kontrola proběhla bez problému a srdečně se s nimi rozloučil. Zkouška věrohodnosti tedy dopadla na výbornou a teď mohli jet na ostro. V noci 2. května přijeli Tatrou 613 do stejného nýřanského podniku. Strážnému opět tvrdili, že musí provést rutinní kontrolu jeho zbraně. Když jim zbraň vydal a oni se jí pokusili na základě vymyšlené nesrovnalosti v dokumentech zabavit, obvinili z toho, že nejsou skuteční policisté. Avšak Kott 71-letého strážného, který chodil oholi, zastřelil jednou ranou do hlavy a zmocnil se jeho zbraně. Kott a Kutílek po vraždě vyrazili do Prahy. Cestou zastavili 2 16-letým stopařkám. Děvčata si všimla odložené policejní uniformy a živě se zajímala o případ, který takzvaní příslušníci vyšetřovali. Stopařky určitě nenapadlo, že se začal odvíjet čas nového kriminálního případu. Případu, ve kterém se v noci z 2. na 3. května stanou oběťmi dvojnásobné brutální vraždy a skončí s několika desítkami bodných ran v hustém lesním porostu u obce Líšná. Vraždou bezbranných dívek oba muži ukojili své zvrácené choutky. Kutílek se později přiznal, že obě byly zavražděny prostřednictvím satanského rituálu. Další obětí se stal taxikář, kterého v Praze okradli a zastřelili. Pátou obětí měl být řidič britského kamionu, na kterého narazili na odpočívadle 3 sudy u Kařezu. Střelili ho do hlavy, on ale jako zázrakem přežil a dokázal vrahy identifikovat. K celkem 4 vraždám a jednomu pokusu o vraždu došlo v rozmezí 26 hodin. Oba pachatelé tak byli zadrženi koncem května 1990. Jak vyšetřování pokračovalo, k jedné vraždě se přidávaly postupně ty další. Kott s Kutílkem po zadržení házeli vinu jeden na druhého a různě měnili výpovědi. Kauza se vlekla až do roku 1995. Původní rozsudek 25 let totiž neplatil. Nejvyšší soud rozsudek zrušil a poslal oba vrahy do vězení na pouze 4,5 a 5 let. Později jim plzeňský soud pravomocně vyměřil doživotní tresty. Štefan Svitek. Byl 30. říjen roku 1987. Chladivý vítr už nepříjemně zalezal pod rukávy a jediná možnost, jak se zahřát, byla, mimo fyzické práce, láhev borovičky. Nelehká práce se dřevem tak akorát Štefana Svitka rozčilovala. Pořádně si přihnul a láhev podal kolegovi. Konečně dořezali poslední kousky, naložili je a odvezli známému. Ten jim za práci dal 2 láhve rybízového vína a Svitek se s kamarády přesunul do hospody. Dal si několik štamprlí borovičky, víno a 3 velká piva.
To třetí už mu servírka dát nechtěla, ale umluvil ji. Když cítil, že má dost, vydal se za rodinou. Šel jsem pěšky, ale nebyl jsem schopen chůze. Na hodinu jsem si sedl v parku na lavičku. Domů jsem přišel asi ve 23 hodin. Dveře byly zamčené, v domě byla tma, tak jsem zabouchal. Manželka se probudila a přes dveře mi rozlobeně řekla, ať se vrátím tam, odkud jsem přišel. Slyšel jsem, jak si jde zase lehnout. To mě rozhořilo. Vzal jsem v dřevníku sekeru, zapáčil jsem si s ní v místě, kde je zámek, a otevřel si dveře. Svitek byl zaostalý, učivo nechápal a měl mnoho neomluvených hodin. V 9. třídě základní školy měl 21 týdnů neomluvené absence a rodičům hrozilo trestní stíhání. Neměl žádné záliby, pouze si občas doma zahrál na fujaru nebo harmoniku. Kouřil až 40 cigaret denně a od 13 let pil alkohol. Když mu bylo 14, se ukázal se zvířaty a později souložil s kravami. Kromě zoofilie u něj byl zjištěn i sadomasochismus. V 16 letech opakovaně zabil mentálně retardovanou ženu, kterou zbil a do pohlavních orgánů jí nacpal svítilnu. Další ženu s nožem v ruce přepadl na hřbitově a hrozil jí, že jí pobodá. Udeřil jí do obličeje a chtěl jí ale byl vyrušen. Zvířata týral již od dětství. Bíkovi na pastvě amputoval varlata rozbitou žádem. V násilnosti scény vám raději promítneme následující dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což ji nikterak nebrání zůstat veskrze lidskou. Svitek ubližoval i sám sobě, řezal se žiletkami a sklem nebo si píchal drát do břicha. Poté přišel onen osudný 30. říjen. Se sekerou v ruce vešel do ložnice a přišel k posteli, na které spaly vedle jeho ženy obě malé dcery. Proč mi neotevřeš? Místo odpovědi přišlo výmluvné gesto. Žena se na posteli otočila člen ke stěně, zády k naštvanému muži. Svitek se přestal ovládat a ženu 16 ranami sekerou umlátil, přičemž jí prakticky oddělil hlavu od těla. Poté si všiml, že se budí i dcery, a proto na ně také zaútočil. Tou, která byla blíže k němu, udeřil 3x a druhou 4x. Kuchyňským nožem, který si donesl z vedlejší místnosti, otevřel manželce trup od břicha po krk a levou rukou z něj vytrhal některé vnitřnosti, které házel na podlahu za sebe. Potom jí odřezal prsy, které pohodil na zem. Z těla vyndal i 6 měsíců starý lidský plod, který rozřezal žiletkou. Vraždu popsal jako svůj nejsilnější zážitek, kterého v životě dosáhl. Jeho objasnění přerušilo až k okrhání kohouta. V tu chvíli si uvědomil, že musí utéct. V domě se umyl, převlékl do čistého a vydal se směrem do města. Vyspal se v rodičovském domě a po vypití Alpy se rozhodl, že spáchá sebevraždu. Švihadlo, kterým se chtěl oběsit, ale prasklo. On se udeřil do hlavy a zůstal v bezvědomí. Když se probudil, policie už prohledávala okolí. Lítost nad svým skutkem nepociťoval, a proto krajský soud v Banské Bystrici vynesl absolutní trest. Trest smrti. Rozsudek smrti nad ním byl vykonán 8. června 1989 v Bratislavě a byl posledním popraveným v tehdejším Československu. Lubomír Harman. 48letý Lubomír Harman miloval zbraně a byl i členem střeleckého klubu vojáků v záloze. Celkem legálně vlastnil 6 zbraní. Tichý, na první pohled seriózní člověk z úplně normální rodiny, měl bratra a sestru. Podle sousedů šlo o nekonfliktního podivína a samotáře. Ve své garzonce bydlel 18 let a nikoho z domu nezdravil, ani s nikým nekomunikoval. Nikdy nebyl ženatý, neměl děti ani žádnou přítelkyni. Když se 30. srpna 2010 obyvatelé panelového domu v ulici Pavla Horova číslo popisné 1 zbudili, nemohli tušit, že dopoledne tu proběhne masakr, při kterém přijde o život 8 lidí včetně střelce a že 15 dalších bude zraněno. Hodiny ukazují 9.40 ráno. Lubomír Harman si bere zbraň, náboje a na uši si nasadí modré chrániče. Vtrhne do bytu svých sousedů a během několika minut chladnokrevně zastřelí 5 lidí. Vraždění trvalo pouhých 5 minut. Zavři, nebo ti ustřelím hlavu. Zařval na další sousedku, která pootevřela dveře, protože se chtěla podívat, co se to děje. Vrah zamířil k domovním dveřím. Tam 49letý Josef Půtík vyprávěl důchodci Vincentu Fratričovi, že se nemůže dozvonit na rodinu. V té chvíli vyšel ven Harman. Josefa Půtíka, otce 12letého syna, okamžitě zastřelil. Vincent Fratrič měl štěstí, ale ještě několik měsíců poté měl problémy se sluchem. Pak Harman začal náhodně střílet na lidi na ulici, mířil do oken a zasáhl také několik aut v okolí. 52letá žena byla ve špatnou dobu na špatném místě. Vyšla na balkon, kde jí zasáhla smrtící střela. Za několik minut zemřela. V okamžiku, kdy se Harman blížil k mateřské škole a místnímu nákupnímu centru, přijela policie. Pouhých 7 minut po obdržení první informace o střelbě.
35-letý člen zásahové jednotky Karel Vrchovský se stal další obětí. Harman ho střelil přímo do obličeje. Harman vypálil celkem 140 ran a není divu, že stačilo ještě zranit dalších 15 lidí, než ho jeden z policistů střelil do srdce. Harman v té chvíli obrátil pistoli proti sobě a střelil se do hlavy. Bylo 10:16 ráno. Masakr trval 3/4 hodiny. Pavel Peca. Pokud bychom se měli ohlédnout za nejhoršími případy historie české kriminalistiky, bude mezi nimi i trojnásobná vražda Pavla Peci. Vše se událo 19. května 1993 v Ploštících nad Labem. Pavel Peca zde bydlel se svou bývalou manželkou, která ji u sebe nechala i po konci vztahu nadále bydlet. Jejich vztah byl napjatý i kvůli přetrvávajícím problémům Peci s alkoholem. Na tom pochopitelně dopláceli především jejich dvě dcery. Ten den dopoledne absolvoval zaměstnání protipožární školení, po kterém se rozhodl odejít do restaurace. Po cestě domů se ještě zastavil v další restauraci. Odtud chtěl odejít tak, aby to vypadalo, že se normálně vrací ze zaměstnání. Poté, co přišel domů, ho během rozhovoru obvinila bývalá manželka z opilosti. Následovala hádka, po které Peca odešel do dřevníku pro třísky na zátop. Zde si všiml opřené sekery a okamžitě ho napadlo, že s ní na manželku zaútočí. Sebral sekeru a vrátil se zpět za svou bývalou manželkou. Zamkl za sebou dveře a započal svůj ohavný čin. Manželku zde ale nenašel. U stolu však seděla jeho nejstarší dcera Petra. Tu ubil 9 ranami do hlavy. Bývalá manželka Zdena zaslechla útok, vběhla do pokoje a Pecu se pokusila zastavit. Prosila ho, ať zavolá záchranku. Ten jí odvětil, že na to už je pozdě a následně zasadil 7 ran sekerou. Poté zamkl i hlavní dveře. Sedl si ke kuchyňskému stolu a napsal dopis na rozloučenou, ve kterém obvinil svou bývalou manželku z nevěry a rozpadu rodiny. V dopise také uvažoval nad tím, zda má zabít i mladší dceru Radku, která se měla teprve vrátit domů z plavání. Dopis plný sebelítosti uzavřel slovy, že svou rodinu stále miluje. Když Radka později dorazila z plavání, odemkl vchodové dveře, zatáhl ji dovnitř a zaútočil na ní sekerou. Zřejmě se snažila zakrýt si hlavu rukou, jelikož ji odtěl 2 prsty. Peca jí zasadil celkem 10 ran. Pavel Peca obě své oběti přikryl natrhanými květinami, což poté udělal i se svou třetí obětí. Za hlavní viníky celé události označoval Pavel Peca rodinu zavražděných. Tento svůj postoj si pravidelně udržoval od svých prvotních výpovědí a ani v řízení před soudem nedokázal pochopit, že za celý masakr může pouze on sám. Krajský soud v Hradci Králové nejprve odsoudil Pavla Pecu k 25 letům vězení. Po odvolání státního zástupce ale vrchní soud v Praze tento rozsudek zrušil a uložil doživotní trest. Pavel Peca zemřel v nemocnici pražské věznice na pankráci v roce 2012 ve svých 63 letech.